Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. Tak jako dalšího jsem odchytil poměrně známého youtubera, jehož jméno si sice pamatuju, ale neumím ho správně vyslovit. Takže mu dám slovo, aby se nám představil. No, takže já jsem Chris z Bordagelands, aby som to uvedol na takú pravú mieru. Ono je to skôr taký vtip, ešte keď som pracoval dávnejšie v redakcii Indiana, tak bola hra Borderlands a jeden z fanúšikov urobil, že však ja sa volám Bordage, tak bude Bordagelands. Tak sa to nejak uchytilo. No a v podstate venujem sa YouTube už viac ako 2 roky, celkovo tvorbe videí okolo 4 rokov. Je to troška náročné sa presadiť na tejto scéne s niečím, ale robím to hlavne s radosťou a s láskou a hlavne kvôli tomu, aby som sa niečo nové naučil. Takže pro ty, kteří tě neznají, jaké druhy videí tedy máš na svém kanále? No, prevážne robím live play, čiže živé prenosy priamo pre divákov. Väčšinou je to raz za týždeň, pretože po práci sa musím troška aj nejakým spôsobom odreagovať, tak máte možnosť so mnou komunikovať formou streamu. Taktiež sa venujem tvorbe let's playov, čo sú vlastne komentované gameplaye, a občasne, ak vyslovene struna udrie, tak zahrám aj nejaký cover na svojej elektrickej gitare. Tak, já, jak možná víte, ty herní videa moc v lásce nemám. Není to, že bych hry nehrál, není to, že by se mi hry nelíbily, ale těch herních videí je YouTube opravdu plný a dostat se na takovouhle úroveň prostě trvá a je to strašně pracný a ne každý na to má. Takže když mě žádáte, abych vás zveřejnil ve svém pořadu a máte 3 Minecraftí videa, tak prostě jako sorry, ale to fakt nejde a ta úroveň se tady s tou příčkou, řekněme, těch horních youtuberů nedá vůbec srovnávat. Neodrazuji vás od hraní her ani o ničeho takového, ale buďte soudní, uvědomte si, že prostě všechno chce svůj čas a úspěch se nedostaví ze dne na den. U tebe to bylo podobně tedy. Tak u mňa to ešte pretrváva, ono je ťažké sa presadiť týmto štýlom videí, ako ste práve hovorili, ale jednoducho treba byť nejakým štýlom kreatívny, nenechať sa unášať priamo divákmi, ktorí stále požadujú ten istý druh videí, Minecraft, GTA 5. Jednoducho je to cesta, ale krátkodobá, by som povedal. Je potřeba to vložiť trochu té invence, ano. Nejaký vlastní nápady, aby to nebyla nuda. Ja třeba sleduji Peťan Games. Mě vůbec nezajímá, co hraje, mě to úplně jedno, ale já se s ním strašně bavím. On jde po baráku a má takový suprový hlášky, že já bych mohl předvádět rofl a lol, kdybych na to měl postavu teda. Takže takhle si představuju, že to má vypadat. Já se ještě zeptám, říkáš tedy, že už tak ty 2 roky, jak jsi vlastně YouTube objevil, jako se to nějak přihodilo? Tak reálně YouTube já už jsem objavil ještě za svojich čas na střední škole, keď začínal úplně, ještě se to ještě ani pod Googlem priamo nebol, takže tam jsem narazil na YouTube a nevěděl jsem ještě v té době, že se dá nějakým stylem tvořit ty videa, že jakoby se dalo nějakým způsobem navázat na to. Nevenoval jsem tomu pozornost, skôr jsem se věnoval té redakční činnosti jako novinár. A strašne ma zaujímala tvorba videorecenzií, dubbingu a samozrejme aj toho strihu, pretože to je to hlavné, v čom sa ja chcem zdokonalovať. A snažím sa to pretvárať aj do tej svojej tvorby, že využívam green screen a jednoducho nejakú kvalitnejšiu tvorbu sa snažím urobiť. Dobře, a když teda to byla minulost, co budoucnost, kde se vidíš za 2 roky, kde se vidíš za 10 let,
Myslíš si, že ten YouTube tam pořád bude hrát nějakou roli? No, YouTube sice má menší problémy teraz, keďže moc nezarába, možno ťažko povedať, ťažko predvídať, pretože ten vývoj ide stále dopredu. Už niekoľko rokov sa vlastne streamujem priamo na YouTube a páči sa mi, akým smerom sa to uberá, tá kvalita jednoducho ide vyslovene ďalej a ďalej. Takže ja si myslím, že YouTube určite má nejakú budúcnosť, len je dôležité, ako vy diváci alebo prípadne budúci tvorcovia, ako keď sa na to pozriete, zoberiete tú príležitosť, pretože je tu obrovský priestor veci, ktoré sa dajú robiť na YouTube a dajú sa robiť kvalitne. A samozrejme záleží aj na tom, ako komunikujete vy s tými tvorcami. Takže závisí to od toho. Napríklad, keď si porovnáme zahraničnú ako anglickú scénu s tou českou, je tam fakt obrovský rozdiel a je tam toho, čo sa môžeme my toľko naučiť od nich. Treba na sebe popracovať. Jasne, jasne. Dobře, poslední otázka. YouTube ti samozřejmě zabírá nějaký kus života. Jak se to má s rodinou, přáteli, školou, zaměstnáním? Prostě jestli tam je podpora, nezájem, jak bys tohle jakoby, i v tom čase, jakoby ze začátku, jak to vidí, jak je to dneska? No, zpočátku, keď jsem já začal tvořit videa pre redakci jako hernu, tak tá podpora tam bola taká všelijaká, pretože mi hovorili, že z toho si nezarobíš a tak, pričom ja som sa stále ohňal tým, že ja chcem mať skúsenosti hlavne a že čas ukáže, či to niečo prinesie. Prinieslo to, venujem sa tomu jak vo voľnom čase, tak aj v práci sa snažím. Samozrejme už nie som školou povinný niekoľko rokov, takže ten čas, ktorý venujem YouTube, je väčšinou po práci. A je to niekedy veľmi zložité prísť po práci, mať náladu, niečo natočiť. A taktiež som zapojil týmto štýlom aj svoju priateľku, s ňou natáčame priamo knižné recenzie takým zaujímavejším štýlom, že sú tam aj scénky a snažíme sa aj my robiť nejakú tú srandu. No. Tak, snažím sa to spojiť, vyslovene, že aj rodinu, aj priateľov do tej mojej činnosti. Ja som niečo videl dokonce. To mě to docela i zaskočilo, že až takhle se dá natočit. To byl ten videoklip, jo. Ano, no, karaoke. Ano, ano. Knížka, recenze vlastně formou písničky, která ji strašně zhejtovala. To se mi hrozně líbilo, ano, ano. Tomu říkám originalita. Toho se držte, takhle tvořte videa. Já velice děkuji za rozhovor, doufám, že se nevidíme naposledy a měj se krásně. Děkujem, majte se pěkně. Ahoj. Majte se diváci. Nám raz, dva, tři, hej, asi nebudem moc kričet, lebo to píkuje trošku. Takže já ještě pak srovnal obraz a Čapenzi. Tak já doufám, že se vám rozhovory s YouTubery a s Nejfejkem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Nashledanou a mějte se krásně.